časem na scénu jak co je Nikdy to seš, pak já ne extroje Každý den proto svoje Kolem před 8, to bych nám měl být. Jo. Před 8 nějak, no. Jsme tady teďka v zácpě, prostě je to nějaký zúžení, zase a stojíme. Davide? No? Pozdrav do vlogu. Tak on do tvé vlogu, jak jste. Zdravím do vlogu, čau. Zmrt. On je na tom ruským kole, nejaká tam, ty vole. Dobrý, no, tak nic, tak ho nevyzvedáváme na jeho show. OK, jedem dál, tak jo. Čau, Váďo. Čau. Čau, desátý víkend, no. Co tím? Wow. Čau. Tak Vláďo, nesvěď mi s tím do ksichtu, nebo ti zabiju. Jo, jo, se tím na trošku pozdě, ale to nevadí, dneska hraje s náma. Já, Riad. A ještě nějaký kluci, co tam přeskakujou, jsem koukal na plakátku. Bude to asi pěkný, no. Bude to paráda a chtěl jsem říct, že to je dobrý. Bez chlastu. Já nemám šéfa, já jsem generál. Je mi 25 a přitom jsem veterán. A ty si píš, že mu prdo bude jednou vozit Mercedes Benz S500. Nemluvte mi tady o mě zík. Nikomu jsem nezapadil vít. Nemusel jsem kvůli tomu zabít, ale dělal jsem věci, jsou fakt zlí. Ne, přestaň, tady to je fakt pohodě, já jsem tam celou dobu s nima, se všema těma lidma. Setín, kámo, vypadá to jak Riad, vole, ale jako zatím je to v pohodě. Hej, vy jste vzali Vláďu Ludhu? To je za trest. Potkali jsme ho u cesty. Chtěl jsi mě nasrat nebo? Jako chtěl, no. Píčo, nesvěď mi s tím do očí. Dám ti jednu plesknu. Já to vím, že tu mám jenom zmáčknout. Dory, otačka na sračku. Dámy a pánové, nyní se nacházíme v šatně. Je to neuvěřitelné. A podívejte se na zem. To jsou bundy. Bundy. To jsou bundy. Ty vole. Já mám moc hodně nevydržel ten banner. Co to jsem já? Dobře, no tak pojďme, život jede možností moře, jeden sože, vy dvě obě. To je DJ Cake? Co máš? A má další kejky! Pane bože, dej mi všechno. Jsi chtěl, ne? Jo, to je on, to je Paříž. Zdravím všechny blackvodňáky. Čau. Nacházíme se ve Vsetíně a bude to tady bordel. Já nebo víc. Já se nemedám. No tak se nebude. 3, 2, 1, teď! Hej! Napěru na party, hajky se Vláďa. Čau lidi, chci vám uvést tenhle vlog, jsme ve Vsetíně, je pátek, tohle to je Elizabeth. Lubane. Elizabeth Products a já bych chtěl jenom říct, že to chutná fakt skurveně dobře a teď tady sníst. Chceš? La la la, ňam ňam ňam. A točíme vlog, takže byste všichni mohli tady pozdravit, dovolme. Dobro, koukáte na ty vlogy nebo ne? Dobro. Takže když já řeknu, přišel jsem na scénu, jak se! Přišel jsem na scénu, jak se! Makáme jak stroje, každý den proto svoje. Teď jsem na scéně jak já uniknu seš, nikdy zpátky to bíde. Teď myslím jen na píše. Jdeme jako Diablo, stavím tě jak Gabriel. Potápím tě ten nik jako by jsem byl ne Gabriel. Jdeme jako Diablo, neřeknou nem co bylo. Koukrme a sněžíme jako by rozhodnout. Mám hometown, moje město vrchlo píje. Mám hometown, město vrchlabí, mám hometown. Tam kde jsem se narodil, mám hometown. Moje město vrchlabí, mám hometown. Tam kde jsem se narodil. Ale pak se máma a táta rozešli a šel do Prahy. I když jsem vás za to nesnášel, teďka dík, teďka můžu kvůli tomu dělat to, co mě baví. Bejt Blackwood Raider, takže na zdraví. Stejně má. Dělej, vole, DJ. Dejane, ty svačíš? Snídáš? Co včerejší koncert? Jako viděl jsem ty vole toho psychorajma, jak žral ty vole ty housky, vole rohlíky na tom hotelu a jako velká bída, jako chci zpátky svůj čas. Všichni hejtery pojebaný, co koukají na tenhle vlog, přestaňte mě srát,
Hlejte si svýho a zkuste si natočit svůj vlog, ty mrtky, bez ceny, píčo. My tady něco tvoříme, more, a pak přijde kokot. Nechci jmenovat kokota, ale je to čurák. A píčo, co jako, more, si natočit svůj, vlastně, oni zkoušej točit, lidi zkoušej točit vlogy. Tak more, si jdeme iPhona. No takže dneska jdeme do Lidlu a koupíme si ten vole ve slevě, píčo, vagínu umělou. 0% střihu, more, točí se sám, protože ani nemá nikoho, kdo by mu to natočil. Pičo, neserte mě vůbec, ani trošku. Každý druhý hejter, vole, si sere do huby, vole, protiřečí. Sami dělají hovno, vole, no, ty mám nejradši, vole. Sami dělají sračky, nejsou úspěšní, vole, v 90%. Ale vole, budou si otvírat hubu, jak my to tady děláme na píč, fakt, a stačilo, nebo se nahněvám a sežeru tenhle rohlík. Tohle je kuřácký tričko pro mě, protože jsem mám rád cigarety. Byli jsme teď ve Vsetíně, bylo to krásný. Jdeš tady, počkej tam. Bylo to krásný, děkujeme moc. Jedeme teď do sádku a bylo to pěkný. S tím já jsem spal a pokud. Nevím, co mám říkat. PDA, shoutout, všechno dobrý. Těším se dál. Nevím, co budeme dělat dneska. Nějakou srandu asi pojeme na obě. Leoš Mareš došel. Čau lidi. Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Já nebudu dělat čuráka. Takže dámy a pánové, tohle se kdysi používalo k tomu, aby se lidi mohli napít. Tohle se tvoří voda vlastně... Tvoří se tam voda, je to přírodní jev už od roku 1975. Tady serou holuby v dnešní době, ale kdysi se tam to tak spustilo to vědro a... Jak to je dál? Jo, Baradamov. Klubu vědro, cítím se jak Pedro. No, spustil se tam, tady malý skřívky. Úplně fejkový tady, ani není to. Mega fejkový. Chceme jen dodat, že prostě už se to nevyrábí. Jo. Od nějakého jistého času začala ta voda z kohoutku a od chvíli byte z kohoutku. Tak dámy a pánové, dnešní oběť můžete vidět zde. Vladíku, buď statečný. Bude ti líp teď? Tak jo, ty frajer. Speciální brambory s česnekovou příchutí. Chci to zkusit. Měli pravdu. Česnek. Tam je, dobrou chuť, všem zmrdu, co pětí. Kámo, nesmíš šlapat do hoven. Kámo, já jsem tě natáčel a tady jsem někde do toho šlápl. Takže vole, za dobrotu na žebrotu, píčo, klasika. Hej borci, jak se dneska máte? Nevyjdeš s těma drdama ven, vole. Kámo, Kočkodan. Co by mohlo se jmenovat Kočkovláďa? Tady nedáš tréninku. Tak jsi vole, jak se to hodil? Viděl jsi to? Jak má ty kedlovy v těch nohách, kámo? Jak má ty tesáky, čo má z velký zub? Má, že? On by tě dobře rozkusil. Flexi cecky. Je nejsou mrtví třeba. Děvču mi tanti. No, moc nečum. Já tě vidím a já ti rozumím. Kámo, počkej. Já to ukážu ještě jednou, koukej. Hej, ona nemá horní zuby. Hej, ty spodní zuby má jak ty. Aha, ty nic nemáš. Rád krmíš kozičky? Krmím rád kozičky. Dominik, 24 let. 25, krtá. Lecka. Mevzo, Olomouc, dobrý den. Ty píču, ale dobře mi to drtí ruce. Jo, počkej, vole. Ne, počkej. Já se nechci zvedat, kámo. Tady jsou lepší listy, než tam u tebe. Tenhle list, to jsem od srdce donesl až z frýtku místku. A dívej, a tenhle hnědej, to je specialita. Co tenhle? Specialita podniku. Tenhle nic, jo? A tenhle jo. Dary. To je Dory? Ne. Asi ne. Ty píču, ta huba. Kámo, to je drtička. Ježíš, kde jsme a tak, to jsme to říkal už nějaký jsme info. Na tajném místě, na cestě do sádku nad Jizerou, mezi Jabloncem nad Horní Nisou a Spodním Zázvorem. Jedeme na druhou show víkendu, je to fakt dobrý. Máme půjčenou krásnou dodávku od autopůjčovny, asi bych tady dal odkaz na Instagram, protože je fakt dobrá. A máme s sebou merchis. Štukis? Jo, holka? Mám tě nabůjat?
To bylo na mě nebo na ní? Hej, Vláďo, ty když nás točíš, tak normálně stíháš kroutit tím kolečkem. Kolik máš prstů? Vláďa, hej, ale kámo, Vláďa fakt včera jako chlasal jak zmrt. Je jak zjednaný, kámo. Nemá stopku. Piču, kape mi to. Chceš magor? Kape? Když přiším, budeš fakt hodně a máš tady za obočím. Já nefetuju, vole. To už máš takový rozpočet, že vozí sebou jako Barbry a... Ne, ale Dominika. Čau lidi. Rozhodli jsme se, že vám odpovíme na nějaké otázky z Instagramu. Vyfiltruju ty sračky od normálních otázek, tak na to můžeme vlítnout. Takže první otázka číslo jedna. Kolik máš tetování? Seru na to. Otázka číslo jedna. Jak se těšíš do Mostu a bude tam i rhyme a pořádný mošpit? Těším se do Mostu, jak svině Mostu trošku strach, nebo to bylo takový divoký. Ale těším. Těšíš se do Mostu? Já hraju v Praze. Jo, tak rhyme tam nebude, no. Můžu jít na tvůj koncert, když mi nebylo 15, ale šla bych s doprovodem 18+. Ne, 18+, nikoho nezajímá, musíš tam mít zákonnýho zástupce. Je rhyme dobrý? Otazníky obrácený. V čem dobrý? Je rhyme dobrý. Můžeš se zeptat dvou lidí ze včera, jestli je rhyme dobrý. Budeš v tom nadále pokračovat? Přemýšlel jsem, ty vypadni s tou bungou. Přemýšlel jsem, že bych od příštího roku možná dělal v Lidlu za kasou, protože moje vzdělání jakoby došáhne tak možná na kasu. Tak jsem o tom přemýšlel, pak jsem si to rozmyslel. Ty bereš drogy všechny do mě. Bude někdy tur na Slovensku, bude, mám tam Bratislavu už. Kdy budeš zase v Praze? No dneska tam dojedem snad už. Jak vás napadlo začít dělat vlogy? No, Vláděl ho dostal vás z Praze, jak nám bylo líto. Ne, hele, chtěli jsme, aby pravda je taková, že jsme viděli Dýkopa. To dělá skvěle. Nechtěli jsme, abyste, i když nejste na tý... OK, tak jsme chtěli, aby promotéři viděli, jak to je velký a dávali nám víc peněz, no. Nechtěli jsme, aby, když nemůžete na tu show, abyste viděli prostě. Jaký to bylo? A navíc jsme chtěli být vždycky youtubeři. V srdci, v srdíčku. Chci být ve vlogu. Tak Ancorace Slovensvec... Jseš ve vlogu. Kdy vyjde vlog z Varu, je tak strašně těžký pochopit, že vždycky. Teď vychází vlog z Varu, vždycky je to, jedeme koncert, příští týden vyjde vlog. Jednoduchý, dělám tak už 2 měsíce. Proč nebylo poslední 3 nebo 2 díly Black Studio? No žádný nepotkal, já nechtěl jsem ani srát. Hry, já neměl čas. Jak je to s věkem? No tak prostě záleží, kdy se narodíš. Jakože to je, věk je věk. Definice slova věk je číslo, který se, vole, započítává od té doby, kdy se narodíš, do té doby, než umřeš. Aktuální stádium tvýho stáří, tvýho organismu. Máme mentální věk, máme fyzický věk. Vládě má mentální věk na 13, fyzický věk na 26. Já to mám obráceně. Já to pryč. Kdykoliv těle by na fíte, říkám, že spíš ne. Dělejte to sami, potom zjistíte, že není dobrý sedět plakat jak dítě. Vole, takový lidi jdu hnedka pryč, přítěž. Přes palubu chtěj zpátky, říkám, že spíš ne. Teďka by se chtěli vozit na fítech, teďka by se chtěli piče povídat. Můj kalendář jak vyluštěná křížovka. Takže skr, skr, půjdu tam, nepůjdu tam. Nepůjdu s tebou na drink, sorry, nemám čas. Scháním věci na věci a maily posílám. Hlava telefonní ústředna a mobil telegram. Takže tě škrtnu a škrtnu a neskoušej mi psát, pokud nemáš být nebo nechceš nahrávat. Takže skr, skr, zavíráme krám. Vypínám zvuky na Facebooku, bloknu Instagram. Vypnu si telefon a scháním věci do klipu. Nesmí to být basic, musí to být rarita. Nechci malý věci, teď chci jenom kvalitu. Počkej za 15, uvidíš mě v rádia. A jestli ne ráda, tak bych prosil ten klip. Family friendly jak porno, blokuješ to jak kondom. Audis, od výulice jsme jako cyklon. iPhone, malujeme do beatu jak Marvel. Nalej, sleduj komiks a nedělej závěr. V noci bary sekám jako barber. Břitva, volím show, natoč mi to na záběr. Děli, 4K, ať vidě jak se máme. Dorian a psycholaj mají společný záběr. To, že chceme dělat víc, to, že chceme dělat víc. Sorry, ale jednou za týden to nestačí. Cheese, je sladký jako karamel na míč. Myslím a přitom chodím temnou ulicí. Ej, někdy se zastavím, dívám se okolo, dívám se na svět. Někdy se zastavím, dívám se na lidi, je mi fakt špatně. Někdy se zastavím, dívám se, jestli se ze mě koule točí správně. Někdy se zastavím, dívám se na lidi a vidím právěk. Teď nemluvím o holkách, co žerou, pak jsou tlustý, no a breče, jak vypadá. Vím o klucích, jsou lece, co nemají na výběr, no tak to posílaj. Nechápě mě špatně, nejsem to já jsem měl to štěstí, ale spoustu jich znám. Držím pěstě. Já mluvím o klucích, co odešli brzo. S náma už nejsou, ztratili cestu. Ať jsou to drogy, ať je to piko, nebo už jim to dál nešlo. Ty kluci ze zadní lavice, co seděli, měli svůj plán. Ty kluci už s náma teď nejsou, takovej jsme stát. Někdy se zastavím, dívám se okolo, dívám se na svět. Čau, díky moc.
svátek, bylo to fakt velký, asi jsem tam neměl nikdy lepší atmosféru. Byl to fakt rozmrdaný, jdeme spát, víkend skvělej, nevím, co budu říkat, jdem spít, ten ti něco řekne. Čau. Čau. Makáme jak stroje, každý den proto svoje, teď jsem na scéně jak pou.